Čau, to je dnešní video, dneska vás tu vítám, dneska točím Roblox Rivals a jdeme na mapu Dogs. Doufám, že budeme, konečně taky docela v chillu, tak jdem na to. Je tady nějaký klasický loadout, příště bych mohl vzít trumpetu. Ne, zase RPG spammer. Já mám rád RPG spammery. No nic, dostal. Dáme tam trošku větší hluk. Tam co ten týpek dělá? Proč skáčem tak random do vojdu? No nic, dostal stejnak. Jednou mi ho stačí eliminovat a dostanu 3 klíče, nice. Dobré. Nice, v čelku. A teď naposledy. Jo, tak bude se takhle při touhle. Čau. Ještě se neblbý, já jsem se na to zase nevěděl. Já nevím, jestli by to přestalo trošku lagovat tyhle gierky, protože to nenávidím, ok. Nice. Nice. Jsem jsem a tímhle dnešní video končí. To byl takový malý úryvek na to, aby jsem zkusil nové zbraně tak trošku. Tak čau.